Přestaň mě obírat, ty mrtváku. Přes 20 let jsem si myslela, že jsem Thomasovi oddaná. Přesto všechno si Thomas opravdu celou tu dobu myslel tohle. Nebyla jsem na něm pijavice. Jen jsem se mu snažila být oporou. Ale teď ani nemůžu najít slova, která bych mu řekla. Zatímco mi ubývají síly, Thomas pokračuje. Ryan je teď dospělý, nemáš už důvod se na mě lepit, že ne. Ale to stačí. Nechci slyšet tvoje výmluvy. Jeho hlas sílí. V tu chvíli si uvědomím, že je konec, moje city k němu nikdy nedolehnou. V tu chvíli se ve mně něco zlomilo. Jakoby se přetrhla nitka lásky, která držela mé srdce pohromadě. A spolu s ní začaly slábnout i mé city k Thomasovi. Ještě před chvílí jsme byli manželský pár, ale teď mi připadá jako cizí člověk. Je jasné, že mě celou dobu jen využíval. Nikdy mě doopravdy nemiloval. Jinak by mě bezostyšně nepodváděl a nesnažil se mě vyhodit. Už je mi jedno, co s ním bude. Ne, musím ho úplně zničit. Rozhodnu se, že je čas, zvednu hlavu a podívám se Thomasovi přímo do očí. Jmenuji se Míla Smithová. 50letá žena v domácnosti. Za Thomase jsem vdaná už 25 let. A náš syn Ryan právě dokončil vysokou školu a začal pracovat. S končícími rodičovskými povinnostmi jsem se těšila, že se budu věnovat svým vlastním zájmům. Na to právě teď myslím. Ale je tu jeden problém. Můj vztah s Thomasem. K ideálnímu manželovi nebo otci má daleko. Vlastně je těžké najít na něm nějaké spásné vlastnosti. Podvádí a sotva přispívá na výdaje naší domácnosti. Můžeš alespoň přinést domů náklady na bydlení. Cože? Žiješ na můj účet a máš tu drzost mi to oplácet. Vždycky odpoví takhle. Možná je to beznadějné, možná je rozvod jediná možnost. Poslední dobou o tom přemýšlím čím dál častěji. Ale není snadné jen tak přijít s rozvodem. Jsem také vázána slibem tchánovi, který je momentálně hospitalizován. Udělal toho pro mě tolik a já se cítím zavázána tolerovat věci. Dokud to půjde. Chci ctít jeho slova. Ale moje touha po rozvodu roste. Rozpolcená mezi těmito protichůdnými pocity se přistihnu, že vzpomínám na šťastnější časy před manželstvím. Ironií je, že spouštěčem těchto šťastných vzpomínek bylo neštěstí, které potkalo mého otce. Doma moje rodina provozovala malé bistro. V naší rodinné jídelně měl táta na starosti vaření a máma obsluhu. Jídlo bylo samozřejmě vynikající, to je samozřejmé. Ale táta byl v podnikání strašně špatný. S prostou touhou krmit lidi dobrým jídlem, dokud se nenasytí, založil bistro. Myslím, že to je ušlechtilá věc. Nicméně on vedl bistro čistě na základě tohoto pocitu. Takže skoro nikdy nemyslel na to, aby se dostal na mizinu. Nezáleželo mu na tom, jestli je zisk malý. Dokud byli zákazníci spokojení s jídlem, stačilo mu to. Takový byl jeho biznis. Přirozeně se nedalo očekávat, že bude výdělečný. Takže finance naší rodiny byly vždycky napjaté. Přesto jsem byl i já jako dítě pyšný, když jsem viděl, že zákazníci odcházejí spokojení. Proto jsem nikdy nezasahoval do tátova způsobu vedení bistra. Během mých vysokoškolských let však přišla krize. Společnost, která dodávala suroviny do naší jídelny, zkrachovala kvůli hospodářské krizi. Zásoby na tento měsíc jsme už zaplatili. Pokud to bude pokračovat, možná budeme muset zavřít. Naše bistro už bylo finančně na hraně. Neměli jsme žádné volné prostředky navíc.
Když jsem viděla rodiče tak skleslé, taky mě to znepokojilo. Ale já, studentka vysoké školy, jsem mohla udělat jen málo. A pochyboval jsem, že by nám zkrachovalá společnost mohla vrátit peníze. Jedinou možností se zdálo být zavření bystra. Pak mi jeden stálý zákazník řekl, zavřít bistro. S tak dobrým jídlem? To by byla taková škoda. Ale když náš dodavatel zkrachuje, skončíme v dluzích. Tak mi dovolte, abych vám osobně pomohl a použil to na to, abychom se postavili na nohy. Nabídl ten stálý zákazník. Opravdu táto vypůjčil značnou částku. Jsme mu za to moc vděční. Určitě vám to vrátíme. O peníze se nebojte. Jen dál vařte výborné jídlo, řekl muž a rychle poté odešel. Později začal táta jednat s jiným, větším velkoobchodem s potravinami, který naštěstí nabízel nižší ceny než předtím. Díky tomuto štěstí se naše rodinná jídelna vyhnula bankrotu. Asi o rok později jsme se s tátou vydali tomu štamgastovi splatit dluh. Zatímco si povídali, přistoupil ke mně mladý muž. Slyšel jsem, že si spůjčil peníze od mého otce. Ukázalo se, že je to syn muže, který nám půjčil peníze. Jmenoval se Tomas a pracoval pro otcovu firmu. Jsi hezká. Co kdybychom si někdy vyšli? S tebou? Proč ne? Ber to jako poděkování za půjčku. Opravdu jsme byli vděční za pomoc, ale táta už nám poděkování náležitě vyjádřil. Nebylo povinností jít dál. Pak ale Tomas výhružně zašeptal, nevděčná holka z bystra. Mohl bych to rozšířit dál, víš? To není fér. Nemohla jsem mu to oplatit. I kdyby šířil pomluvy, myslela jsem, že mi to neublíží. Ale tátovi by to mohlo způsobit potíže. A co by si mysleli zákazníci bystra? Tyhle myšlenky mi zabránily Tomasovu nabídku odmítnout. Nelíbilo se mi to, ale rozhodla jsem se to pro tentokrát vydržet. A tak jsem s Tomasem šla ven. Překvapivě se ukázalo, že to bylo příjemnější, než jsem čekala. S Tomasem se dalo zajímavě povídat a znal spoustu zábavných míst, kam se dá jít. Místa, která vybral, měla skvělý vkus. Navzdory mému počátečnímu hroznému dojmu jsem si začala myslet, že by to vlastně mohl být dobrý kluk. To byl můj omyl. Rychle jsem si Tomase omotala kolem prstu. Být s tebou, Mílo, je zábava. Cítím to stejně. Hodnou a vážnou dívku, jako si ty, Milo, bych si klidně vzal. Uchvácena tak jednoduchými slovy jsem začala s Tomasem chodit s myšlenkou na manželství. Tomas se mnou dál různě manipuloval. Nakonec jsem se za něj o několik let později provdala. Tehdy jsem samozřejmě netušila, že to všechno byla Tomasova past. Zdál se mi skutečně milý a cítila jsem se jím milována. Ale všechno to byla lež. Jakmile jsme se vzali, Tomas ukázal svou pravou tvář. Tady je výplata za tento měsíc. Ujisti se, že s ní dobře hospodaříš, řekl a podal mi obálku. Obsahovala ručně psanou výplatní pásku. Samotná výplata se ukládala přímo do banky, takže mít jen výpis nebylo nic neobvyklého. Co mi však přišlo zvláštní, bylo to, že výplatní páska byla psaná rukou. V dnešní době je to téměř neslýchané. Ale já jsem se oženil před 25 lety. V době, kdy se počítače teprve stávaly běžnými, a ručně psané výpisy tehdy nebyly nic neobvyklého. Je to přes $2000, takže by to mělo odpovídat. Zamumlal jsem si pro sebe. Dokázala jsem s tou skromnou částkou vyjít. Jak náš manželský život pokračoval, postupně jsem začal cítit, že něco není v pořádku.
Byla to Thomasova každodenní rutina. Každé ráno odcházel z domu ve stejnou dobu. Ale čas jeho návratu byl vždy nepředvídatelný. Jako otcův nástupce jsem se věnovala různým pracím. Mohl bys tedy zavolat, než se vrátíš domů. Přestaň otravovat. Dobře, zavolám. Odpovídal hlasitě. Jeho přístup mě ještě víc zneklidňoval. Možná se někde baví. Možná měl dokonce poměr. Myslela jsem si to, ale nedokázala jsem se mu postavit, protože jsem nesnášela, když na mě někdo křičel. Nakonec jsem navzdory svému podezření mlčela. Nakonec se narodil Ryan. Doufala jsem, že narození dítěte přinese nějaké změny. Ale Thomasův postoj zůstával stejný. Když se ohlédnu zpět, myslím, že to byl okamžik, kdy jsem začala uvažovat o rozvodu, i když jen mlhavě. Pak, když byl Ryan na střední škole, mi zavolala máma, když jsem šla nakupovat na večeři. Cože? Táta je v nemocnici. Byla to zpráva o tom, že je můj otec hospitalizován. V panice jsem spěchala do nemocnice. Máma to v telefonu jen přehnala. Řekl mi táta s upřímným smíchem. Ulevilo se mi. V tu chvíli jsem si ale něco uvědomil a srdce mi poskočilo. Ale ne. Zapomněla jsem zavolat Thomasovi. Už bylo pozdě. Můj mobil byl zaplavený zmeškanými hovory od Thomase. Když jsem spěšně zavolala zpátky, uslyšela jsem jeho nevrlý hlas. Kde jsi? Co děláš? Vrať se a udělej mi večeři. Promiň. Můj táta. Co? Tvůj táta. Tvůj vlastní otec. Thomas se zeptal přísným tónem. Odpověděla jsem tichým hlasem. Ano. Byl náhle hospitalizován. Co s tím má tvůj otec společného? Jsi moje žena. Thomas zařval a já sebou trhla a zavřela oči. Děsil mě jeho křik. Ale věděla jsem, že nemůžu jen tak mlčet. Sebrala jsem odvahu a opáčila. Není v pořádku, že mám o tátu strach. To je to nejmenší, co můžu udělat. Zmkni. Neodmlouvej mi. Ne, nech mě mluvit. Kdyby šlo o tvého vlastního otce, spěchala bys za ním, ne. Zeptal jsem se. Thomas najednou ZMLKL. Myslela jsem, že když se vžije do jeho situace, pochopí to. Ale jeho reakce se vymykala mé představivosti. Cože? Kdyby byl můj táta v nemocnici, ignoroval bych to. Konec konců by mě netrápilo, kdyby nebyl na blízku, odpověděl Thomas. Neměl jsem slov. Tohle musela být lež. Ale nedokázal jsem to popřít. Po dlouhém váhání jsem Thomasovi řekl, jsem jiný než ty. Promiň, ale dneska se budeš muset najíst venku. To je pravda. To bylo vše, co jsem dokázala říct. Zavěsil jsem telefon, stále ještě v omámení. Od té události jsem v Thomase opravdu začala ztrácet důvěru. Tehdy jsem si konečně uvědomila, že šťastné časy před naším manželstvím byly jen iluze. Ach, teď už to chápu. Thomas nechtěl manželku, chtěl hospodyni. Řekla jsem si a pocítila vlnu smutku. Ale nemohla jsem se jen tak utápět ve smutku. To je pravda. Jestli se mám rozvést, musím se na to začít připravovat. Začal jsem se tedy na rozvod připravovat. Uplynulo několik let a pak byl můj tchán hospitalizován. A jeho stav byl docela vážný. Možná nebude schopen opustit nemocnici. Předala jsem Tomášovi slova lékaře. Ten se však zdál být nezúčastněný. Takže to bude stát peníze. To tě trápí jenom peníze.
Co pak nechápeš, jaká je situace? Chápu to. Promluvím si s bratrem. Kontaktoval svého bratra, který byl ženatý, ale neměl děti. Doufal, že se s ním podělí o břemeno nemocničních výdajů. Nemůžeš to zaplatit ty. Musíme myslet na Ryana a Milu. Je to pro nás těžké. Thomas mu řekl, jako by to byl problém někoho jiného. Připomnělo mi to, když byl hospitalizován můj vlastní otec. Thomasovi bylo zjevně jedno i to, že se o otce stará. Už jsem to nemohla vydržet. Už toho bylo dost. Přijdu na to, jak si s účty za nemocnici poradím sama. Nezapomeň, co si právě řekl. Thomas na mě křikl zpátky. Pevně jsem přikývla. Nakonec má slova vedla k tomu, že jsme náklady na Tchánovu hospitalizaci nesli my. Navíc Tchán kvůli nemoci odstoupil z funkce prezidenta. A Thomas tuto roli převzal. Bez ohledu na to se Thomasovi nelíbilo, že jsem do toho vstoupil. Od té doby téměř nechodil domů. Dokonce ani tehdy, když jsme potřebovali probrat Ryanovu budoucnost. Ignoroval mé telefonáty a držel se stranou. Táta už dneska domů nepřijde. Omlouvám se, Ryane, za ty potíže. To je v pořádku, na tátovi mi nezáleží. Chci jít studovat na univerzitu v New Yorku. Jasně, už ses o tom zmínil. O školné se nestarej, postarám se o něj. Zanedlouho byl Ryanův přesun na univerzitu do New Yorku vyřešen. Thomas ho podle očekávání ani nevyprovodil. Jakmile se Ryan přestěhoval do New Yorku, připadal si dům prázdný. V té době už Thomas chodil domů jen asi jednou týdně. Nemůžeš na otcovi účty v nemocnici složit trochu víc? Zeptal se Thomas. Cože? Už teď převádím víc než polovinu svého platu. To by ti teď mělo stačit. Částka, kterou převedl, byla jen malá. Byl to zřejmě jen zlomek jeho platu. Jeho tvrzení, že převedl více než polovinu, bylo rozhodně lživé. To už jsem věděl. Ale už jsem neměla sílu si stěžovat. Uplynuly roky a pak jsem dostala zprávu, že Ryan nastoupí do práce. Ryan teď práci má, takže je asi vhodná doba na to, abychom se začali rozvádět. Za ty roky jsem si připravila vše potřebné k rozvodu. Zbývalo jen najít tu správnou chvíli. Kde a kdy bych s tím mohla přijít, aniž bych způsobila příliš velké problémy. Tyto myšlenky se mi neustále honily hlavou. Nejde o to, jestli to způsobí problémy, nebo ne. Řekla jsem si se sebeironizujícím smíchem. Jednoho dne jsem se po návštěvě Tchána v nemocnici a nezávazném rozhovoru s ním vrátil domů jako obvykle. Když jsem se pokusil odemknout dveře, uvědomil jsem si něco překvapivého. Dveře už byly otevřené. Že by to byl zloděj. S obavami jsem nahlédl dovnitř domu. Pak jsem uslyšela zvuk televize a Thomasův smích, který vycházel z obývacího pokoje. Thomas byl tedy doma. S úlevou jsem vstoupila do obývacího pokoje, kde se Thomas při sledování televize hlasitě smál. Jsi doma? Zeptala jsem se. Jo, říkal jsem si, že tady trochu uklidím, odpověděl Thomas. Úklid? Zeptala jsem se a rozhlédla se kolem. Při bližším pohledu jsem si všimla, že některé věci chybí. Zdá se, že něco chybí, řekla jsem. Jo, něco jsem vyhodil, přiznal Thomas. Tvoje věci. Zalapala jsem po dechu. Vyhodil? Moje věci. Spanikařila jsem a spěchala do svého pokoje. Pokoj byl prázdný. Můj počítač, televize, dokonce i můj oblíbený hrnek, všechno bylo pryč. Chyběla postel, všechno.
Co to má znamenat? Už jsem je nepotřeboval, tak jsem je vyhodil. Nepotřeboval jsem je. Co mám teď dělat? Zvýšil jsem hlas. Thomas se zamračil, odvrátil pohled a povzdechl si. Co na to mám říct? Už mě nebaví tě podporovat. Cože? Vždyť jsem tvoje manželka. Odvětila jsem. Rozlobil se a zvýšil hlas. Mám ti to snad vysvětlovat. Přestaň ze mě tahat peníze, ty flákači. Přes 20 let jsem si myslela, že jsem Thomasovi oddaná. A tohle si o mě myslel? Nebyla jsem na něm pijavice. Jen jsem se snažila být mu oporou. Ale nedokázala jsem najít slova, kterými bych to řekla. Když jsem cítila, jak mě opouštějí všechny síly, Thomas pokračoval v řeči. Teď, když má Ryan práci a je dospělý, nemáš důvod se na mě přiživovat, že ne? Ale... Ticho. Nechci slyšet tvoje výmluvy. Thomas zvýšil hlas. Uvědomila jsem si, že je to beznadějné, moje pocity k němu nepronikly. V tu chvíli jsem v sobě ucítila prasknutí. Bylo to, jako by se přetrhla nit lásky, která spojovala naše srdce. Současně začaly mé city k Thomasovi slábnout. Ještě před chvílí jsme byli pár, ale teď mi připadal jako cizí člověk. Celou dobu mě jen využíval. Nikdy mě nemiloval. Jinak by mě bezostyšně nepodváděl a nesnažil se mě vyhnat. Už je mi jedno, co se s ním stane. Ne, musím ho úplně zničit. Rozhodla jsem se, zvedla hlavu a upřeně se na Thomase zadívala. Cože? Chceš mi něco říct? Nic. Jestli chceš, abych odešel, tak to udělám. Ne, řekl jsem. Řekla jsem, zabouchla za sebou dveře obýváku a zamířila do svého pokoje. Ale nic z mého tam nezůstalo. Nezbyl ani kousek oblečení. Neobtěžuj se s hledáním. Všechno jsem nechala odnést sběrači. Která firma? Támhle je leták. Tahle. Zvedl jsem leták z podlahy. A vytočila číslo, zatímco jsem to Thomasovi říkala. Postarám se, abys toho litoval, a odešel z domu. Hovor se za chvíli spojil. Po vysvětlení situace okamžitě pochopili. Zdálo se, že cítili, že s Thomasovým chováním není něco v pořádku. Nechali si všechno v takovém stavu, v jakém to shromáždili. Hned tam budu. Děkuji. Řekl jsem zdvořile a zavěsil. Později jsem navštívil inkasní společnost. Poté, co jsem jim poděkoval, jsem je požádal, aby mé věci přestěhovali do skladu, který jsem si právě pronajal. S úlevou, že jsou mé věci v bezpečí, jsem se na chvíli cítil uvolněně. Neměl by si myslet, že něco takového může udělat a projde mu to zadarmo. Zatnula jsem zuby a zavolala Ryanovi. Stručně jsem mu vysvětlila situaci a pak řekla, takže jsem se rozhodla odstěhovat a zvažuju rozvod. To je plán pro mě a Ryana. To je v pořádku, ne? Dobře. Ahoj, ukončil Ryan spěšně hovor. Zdálo se, že se mě bojí. To jsem byla tak naštvaná. Přemýšlela jsem a vrátila telefon do kabelky. Zamířila jsem rovnou do nedalekého obchodního hotelu. Vlastně už jsem se rozhodla, kam se přestěhuju. Důvod byl prostý. Plánovala jsem, že s Thomasem brzy probereme rozvod. Měla jsem v úmyslu se rozvést a přestěhovat se tam. Začít nový život. No, jenže moje plány se trochu posunuly. Upřímně řečeno, neměla jsem žádné potíže. Šlo jen o to, že jsem o 2 týdny předběhla plán. To je v pořádku. 2 týdny bydlet v hotelu, to je škoda.
Neměl jsem jinou možnost. Jako žena v domácnosti jsem si nemohla pomoct, ale připadalo mi to extravagantní. Možná bych mu ten pobyt v hotelu měla vyúčtovat. Každopádně se připrav, Thomasi. Zamumlala jsem a začala pracovat na svých porozvodových plánech. Asi po 10 dnech mého pobytu v obchodním hotelu mi při obědě Thomas zavolal. Jakmile jsem to zvedla, začal křičet. Ty! Ukradl si mi peníze. Cože? O čem to mluvíš? Nedělej ze sebe hlupáka. Jde o účty za tátovu nemocnici. Právě mi volali z nemocnice a požadovali zaplacení. Aha, tak to měl na mysli. S povzdechem jsem odpověděla. Měl bys to zaplatit. Potom, co si mě vyhodil, už to není moje starost. Ale převáděla jsem na tebe náklady na bydlení. Odtud bys to měl platit ty. Ano, ale není teď ta vkladní knížka u tebe. Odpověděl jsem klidně. Ale věděl jsem, že na tom účtu žádné peníze nejsou. Což mě přimělo k úsměvu. Tu vkladní knížku mám, ale žádné peníze na ní nejsou. Proto říkám, že jste ji ukradl. Nic jsem neukradl. Nelžete. Kdo jiný by ji mohl použít? Zdá se, že si neuvědomil, že převedená částka je příliš malá. Rozčileně jsem mu to vysvětlil. Od začátku tam bylo prostě příliš málo peněz. Když nejsou peníze na účty v nemocnici, proč nepoužiješ kapesné? Moje kapesné. Thomas začal panikařit, zjevně si myslel, že o tom nevím. Od začátku našeho manželství mi Thomas dával ručně psané výplatní pásky, aby skryl, že si část platu bere pro sebe. Jinými slovy, peníze, které si strhával, byly jeho vlastní kapesné. Jednou jsem se tvého otce zeptala na výši tvého platu. Takže to je. Vypadal zmateně, ale řekl mi to. Takže jsem věděl, že bereš peníze. Po mých slovech Thomas ZMLKL. Nastala dlouhá pauza. Tak dlouhá, že jsem si myslel, že hovor skončil, ale pak najednou zase zvýšil hlas. Co je špatného na tom, že utrácím peníze, které jsem vydělal? Je to tvoje chyba, že jsi spotřeboval všechny peníze, které jsem ti dal. Jo, a pak? A je to, rozvádíme se. Budu požadovat alimenty. Vrátíš mi každý halíř, který si použil, prohlásil Thomas. Při jeho slovech jsem se usmála. Měl jsem ho přesně tam, kde jsem chtěl. Teď už nemohl utéct. Odpověděla jsem vesele. Děkuji. Taky jsem se chtěla rozvést. Přijď ke mně na diskusi. Cože? Ne, myslím. Chceš se rozvést, že? Jsem připravená i s důkazy o tvé nevěře. Řekla jsem a věděla, že musí být bledý, i když jsem ho neviděla. Jeho hlas prozrazoval paniku. Důkazy o nevěře. O čem to mluvíš? Nemá smysl dělat hloupého. Mám fotografické důkazy. Fotografické důkazy? Vykřikl, očividně rozrušený. Snažil jsem se zadržet smích. Dám vám tedy adresu, sejdeme se příští neděli a podrobně to probereme. Řekl jsem a poté, co jsem mu dal adresu jistého místa, jsem rychle zavěsil. Úspěšně jsem ho zahnala do kouta, aby se rozvedl. Teď jen kdybych ho přiměla. Aby se omluvil. To byla ta složitější část. Připravila jsem se na konfrontaci. Ve slíbenou neděli jsem dorazila na místo schůzky před plánovaným časem. Měl by dorazit co nevidět. Pomyslel jsem si a prohlédl si okolí. Pak jsem koutkem oka zahlédl Thomase. Tady.
Zavolal jsem na něj a mávl rukou. Když Thomas vzhlédl a uviděl mě, byl viditelně šokovaný. Cože? Tady. Ano, dal jsem ti tuhle adresu. Ale tohle místo, čí je to sídlo? Zeptal se Thomas a podíval se za mě. Stálo tam sídlo v hodnotě asi $2 milionů. Mnohem větší než normální dům, se zahradou. 3 patra, suterén, divadelní sál. A luxusní auta, zaparkovaná v přistavěné garáži. Ukázal jsem na sídlo a usmál se. Tohle je můj dům. Cože? Tvůj dům? Ano. Plánovala jsem, že tu budu žít po rozvodu, takže jsem ho před časem začala stavět. Místo, kam jsem ho zavolala, byl skutečně můj nově postavený dům. Thomas, který mě vždycky považoval jen za ženu v domácnosti, byl naprosto ohromen. Tlačila jsem ho zezadu, vedla ho do domu a zavedla ho do obývacího pokoje. Pojďme si promluvit, řekla jsem a představila svého právníka, který čekal uvnitř. Thomas byl však příliš rozrušený, než aby se dokázal soustředit, a nervózně těkal očima kolem sebe. Zdálo se, že je zaujatý svým okolím a neustále se rozhlíží kolem sebe. Ani se nepodíval na fotografie své nevěry, které jsem měla položené na stole. Na můj rozhovor nereagoval, takže naše diskuse byla neproduktivní. Nakonec se Thomas tichým hlasem zeptal. Jak jsi mohl dovolit tenhle dům? Odpověděla jsem, protože jsem věděla, že právě toho zajímá. Prostě a jednoduše jsem ho koupil. Lháři. To si žena v domácnosti nemůže dovolit. Na koupi domu v hodnotě $2 milionů potřebujete roční příjem nejméně $300,000. Ale já takový příjem mám. Tak jsem mu sebevědomně odpověděla. Tolik vydělávám. Máte s tím nějaký problém? Ne, ale jak? Jen tak nezávazně jsem pomáhala kamarádce s jejím podnikáním, a než jsem se nadála. Stalo se z toho tohle. Tohle se táhne už několik let. Když mě hospitalizace mého otce přivedla k rozhodnutí o rozvodu. Začala jsem se na něj připravovat a prvním krokem bylo najít si práci. Potřebovala jsem práci, abych se po rozvodu uživila. Začala jsem tedy hledat práci, která by mi umožnila samostatný život. Najít dobrou práci nebylo snadné. Poradila jsem se proto se svou blízkou přítelkyní Sarah. Proč mi nepomůžeš s mým podnikáním? Zeptala jsem se jí. Podnikání? Co děláš? Akvakultura na souši. Tato metoda zahrnuje vytváření umělých bazénů pro chov ryb, což je ekologická alternativa, která zabraňuje znečištění oceánů. Mělo to samozřejmě i své stinné stránky, ale zároveň šlo o ekologicky šetrnou formu akvakultury, která zabraňuje znečištění oceánů. S touto suchozemskou akvakulturou začal Sarahin otec a nyní ji převzala Sarah. Takže tam pracuji. Thomas se zeptal nejistě. Když jsem začal pomáhat, podnik najednou začal vzkvétat. Moje práce spočívala hlavně ve vyjednávání a administrativě. A Sarah říkala, že jsem jí hodně pomohl. Nakonec jsem byl povýšen na výkonnou pozici. Všechno to byla náhoda, ale štěstí je také součástí dovedností. Když Thomas poslouchal můj příběh, propadl zoufalství. Pak náhle zvedl oči a řekl. Dobře. Zapomeňme na řeči o rozvodu. Co kdybychom začali znovu? Nemohla jsem uvěřit tomu, co říká, a chladně jsem odpověděla. Co prosím? Můžeš si ty řeči o spánku nechat na dobu, kdy budeš opravdu spát. Ne, to nejsou řeči o spánku, já s tebou chci opravdu začít znovu, argumentoval Thomas vášnivě.
Ale já věděla, že ho jen oslnily moje peníze. Tak jsem mu ostře odpověděla. Odmítám být s někým, kdo mě podvádí. A taky s někým, kdo zanedbává vlastního otce. Ne, o mém otci. Ticho. Možná to nevíš, ale platil jsem za tvého otce účty v nemocnici. Thomas mi dal jen skromnou částku. Po zaplacení potravin, komunálních služeb a dalších různých výdajů zbývalo často víc na měsíc než na peníze. Víc mi nikdy neposkytl. Z toho samozřejmě nebylo možné zaplatit otcovi nemocniční účty. Zpočátku jsem to nějak zvládal, ale poté, co jsem začal pracovat, jsem náklady hradil z vlastního platu. Ani tehdy si mě neposlouchal a otce v nemocnici nenavštěvoval. To je... Jak můžu někomu takovému věřit? Zvýšil jsem hlas a Thomas se zatvářil sklesle. Pak můj právník promluvil o alimentech. Thomas nedokázal nic říct. A celou dobu se jen díval do země. Nakonec Thomas na naléhání právníka podepsal rozvodové papíry. Výživné bylo stanoveno na $60,000. Teď, když jsme rozvedeni, budeš platit účty za otcovu nemocnici. Jo. Thomas neochotně přikývl. Alespoň se nehádal. Ulevilo se mi. Nakonec jsem Thomase poslala pryč a málem ho vystrčila ven. Konečně je po všem. Jediné, čeho jsem litovala, bylo, že jsem se od Thomase nedočkala omluvy. Ale měla jsem před sebou poslední krok. Ten by ho přiměl k omluvě. Při té myšlence se mi na tvář vkradl úsměv. O několik dní později, když jsem se vracela z kanceláře, na mě někdo zezadu zavolal. Ahoj, Milo. Otočila jsem se a uviděla tam stát Thomase. Neoslovuj mě tak nenuceně. Jsme teď rozvedení. Sklapni. Co si to sakra udělala? Thomas byl rudý v obličeji a díval se na mě. V tu chvíli mi došlo, co se muselo stát. Aha, takže k tomu rozhovoru došlo ve firmě, pomyslel jsem si. Pak jsem s úsměvem řekl. Thomas si dupl nohou. Jeho reakce byla tak zábavná, že jsem se nemohla ubránit úsměvu. Co myslíš, že jsem udělal? Nedělej si legraci. Řekni mi, jak jsi mě přiměl k tomu, abych dostal padáka. No, není to tvoje vlastní práce. Že ses nechal nachytat při nevěře s firemní sekretářkou. Thomasova aféra byla se sekretářkou jeho firmy. Dělal si, co chtěl, a myslel si, že jako prezident je nedotknutelný. Hned po dokončení rozvodu jsem to nahlásila jeho otci. To je pravda. Jeho otec byl z rozvodu zklamaný, ale když se dozvěděl o Thomasově jednání, rozuřil se. Dokonce jsem mu ukázala důkazní fotografie, což ho rozčílilo ještě víc. Pak mi řekl. Přemýšlím o tom, že na tebe převedu všechny své firemní podíly, Mílo. A co ty? Zeptal jsem se. Na mě? Nebyl by Thomasův bratr lepší volbou? Ano, odpověděl jsem. Ne, chci je dát tobě. Použij je k sesazení Thomase z pozice prezidenta. Otcův příběh vypadal následovně. Společnost jeho otce byla korporace. Pro rozhodnutí, jako je jmenování prezidenta nebo jiných vedoucích pracovníků, je potřeba usnesení schůze akcionářů. I když tato rozhodnutí může přijímat i představenstvo. Společnost jeho otce však nebyla velká. Většinu vydaných akcií držel jeho otec. To znamenalo, že rozhodovat mohl jediný akcionář. V malých společnostech je však běžné, že většinu akcií drží prezident. Pokud bych získal všechny akcie jeho otce, měl bych pravomoc rozhodovat sám.
Thomasovo propuštění však nebylo mým rozhodnutím. Informoval jsem jeho bratra, že jsem akcie získal. Jediné, co jsem udělal, bylo, že jsem oznámil Thomasovu nevěru. Zbytek byl na rozhodnutí jeho bratra. Tvůj bratr byl ohleduplný. On. Proč by tě měl poslouchat? Nejde o to, že by mě poslouchal. Rozhodl se pro dobro společnosti, odpověděl jsem a Thomas se na místě zhroutil. Začal mumlat omluvy. Omlouvám se, prosím, odpusťte mi. Ne, nezůstane mi nic, žádná práce, nic. Jeho problémy se mě netýkaly. Všechno to byla jeho vlastní vina. Neodpustím ti, ani když se omluvíš. Prosím. Odpusť mi. Prosím tě o to. Tomáš prosil a na místě se klaněl. Otočil jsem se k němu zády. Je mi to líto, ale nemůžu s tím nic dělat. Proč ne? Když máš ty akcie. Prodal jsem je tvému bratrovi a jeho ženě. Koneckonců už s tebou nechci mít nic společného. V tu chvíli jsem zaslechl Thomasův vzlik. Samozřejmě jsem dělal, že to neslyším, a odešel jsem. Po svém odvolání z funkce prezidenta musel Thomas z firmy odejít. Kdyby byl zaměstnancem nebo jednatelem, mohl zůstat. Do firmy však nastoupil díky konexím svého otce a pokračoval ve svém povýšeneckém chování. Já, zaměstnanec. V žádném případě, řekl. Takže jakmile byl propuštěn, byl pryč. Nyní prý pracuje na částečný úvazek v obchodě se smíšeným zbožím, ale opětovné zaměstnání v jeho věku může být obtížné. Zdá se, že je předurčen ke stáří plnému lítosti a bez peněz. Co se týče mě, od rozvodu se mohu více soustředit na práci. Nemyslím si, že se znovu vdám, ale mezi mými kolegy je několik mužů. Třeba pro mě zase přijde nějaká dobrá láska. Když jsem o tom přemýšlela, zavolal mi Ryan. Příště si přivedu přítelkyni. Ahoj. To je skvělé. Těším se na to. V manželství jsem selhala, ale nechci, aby Ryan dělal stejné chyby. Jsem si však jistá, že to zvládne. Je mnohem vyrovnanější než já.